Laťování. Na zbylé ploše střešní roviny instalujeme laťování pro profilovanou střešní krytinu. Spodní lať opět kopíruje spodní hrany kontralatí. U okapové hrany se standardně instaluje takzvaná zdvojená, případně i strojená lať. Ta nám bude do budoucna sloužit k zadlabání okapových háků a pro fixování vrchní okapnice. Všechny latě fixujeme do kontralatí za pomocí hřebů nebo vrutů. U spodní, zdvojené, strojené latě je potřeba myslet na to, že budeme zadlabávat háky. Nekotvíme tedy přímo na osu kontralatě, ale raději do boku, abychom měli v ose prostor pro zadlabání a ukotvení háků. Nyní je potřeba určit polohu takzvané druhé latě. Je to lať, která musí být ve správné pozici pod odskokem profilace konkrétní krytiny. Za předpokladu využití varianty taškového profilu Lindab s modulem 400, což je délková hodnota odskoku profilace taškové krytiny, a instalace krytiny na okapnici, je obecně doporučeno instalovat vrchní hranu druhé latě ve vzdálenosti 360 mm od spodní hrany latí kontralatí. U modulu 350 je pak nutno tuto délku upravit na 310 mm, opět za podmínky instalace na okapnici. Při pokládce krytiny bez využití okapnice není doporučeno. Je potřeba určit pozici druhé latě operativně dle potřebného přesahu do okapu a dle použitého profilu a modulu. Další latě se pak instalují vždy po délce dané modulem krytiny, v našem případě 400 mm. Tento rozměr se přenáší vždy z vrchní hrany předchozí latě na vrchní hranu další latě. Takto zalaťujeme opět pod vrchní hranu instalovaných kontralatí.